Slavia jedeme! Dneska ale byl půlce Pepa Beránek, protože jsme si řekli, že jsme dneska makali jako tým, takže by si to zasloužil trenér. Vy jste vyniká tě vidět. Ale a to má rovně vidět. Vy jsi ho seš vyzvenu? Ne, já už jsem viděl. Bakuči, děkujeme, jo? Zítra v 10, jo? No, ty ve zítra bydlu, ty musím tě.